Poté vzpouře zbyla polovina pecí a teď nás k ním vezou společně. Hořím rychle. Část mého těla stoupá v hustém dýmu, který se mísí s dýmem ostatních. Pak v popelu zůstanou ležet kosti a oni je smetou a odvezou do řeky. A nakonec se ve vzduchu vznášejí jenom částečky prachu, tam, kde pracuje ta nová skupina. Ten prach je šedý. Snášíme se na jejich boty, na jejich tváře. Usazujeme se jim na plicích. A oni si na nás tak zvyknou, že brzy přestanou kašlat a ani se nás nepokoušejí setřít. V tu chvíli se už jen pohybují, jenom dýchají a pohybují se. Stejně jako všichni ostatní, kteří jsou na tomhle místě ještě stále naživu. A tak se pracuje